Zdarec, vítám vás všechny u dnešního nového videa z GTAčka. Dneska mělo být jako vždy face to face, každopádně když jsme hráli na streamu, tak se k nám připojil cheater a na face to face jsme se nemohli dostat. Cheater nám tam ukázal hru, spavnoval nám tam objekty a tak podobně, takže proto dneska není face to face, ale věřím, že i tak si dnešní video užijete, protože tam mám pro vás krásné mapy. Takže pokud se ti video bude líbit, tak samozřejmě like a odběr na tenhle kanál, no a snad už příští neděli to face to face bude. Já jsem prostě vybíral takový mapy, aby se to dalo pokud možno dokončit na sněhu, protože ten sníh dělá velký problémy. Už teď vidíte, jak jsem zabořený ve sněhu. Kámo, tak to bude průser asi. Já jsem nevěděl, že to je na kole. Počkej, co to? Tak jedem, no. Jo, počkej, čím se sprintuje? Jak se sprintovalo? Capslock. Jo, zmáčkej capslock. Fuck, a mě to... Někdo najel nahoru. Půjde jedným prstom, nice. Já jsem taky jo nahoru. Wow! Pepa holupě první. A tady už pár lidí spadlo. Já jsem to pomalinku přejel. Kámo, cože wall ride? Tak kámo, co jsem, já jsem nikdy wall ride s kolem nedělal. Jak se to má dělat, Heši? Normálně, já už jsem to dal. Co, jak normálně? Já jsem první. Jak jsi tam najel? Normálně na to najeď, přes stranu. No, to jede. Jo, to jede. A jo, jedu. Jedu, wall ride s kolem. Já jsem se rozsekal. Jedu. Já nemám rychlost. Wall ride s kolem. Nice, jedu dál, je tady další, a tady s překážkama jí. Zdáš prdám, ale vole. Tu překážku jsem se rozsekal. Tady je i s překážkama wall ride. Ne, já jsem se taky rozsekal o překážku. Já jsem na to ještě nenajel. Zdar Johnny. Mě nechceš lapat ten kreten. Musíte jakoby tam najet co nejvejš, abyste neskočili, abyste jeli pořád potom. To proč mě nechceš lapat ten debil? Kapsul si zmačky. Aramaty. Já jsem kripl. Kapsulek si zmačkej, aby sprintoval. Trigon je zase takové před... Už počkej, já jsem až sedmý. Lol, oni jako všichni dali. Tak chlapi, a jdeme plavat. Fakt? Kolikrát ty jsi, Marku? Druhej. Lol, vy jste jako vepředu. Už jedu. Hele, to trefím potom. Ne, půjdu radši potom. Co se tady znamená, jsem rozsekal. Jdeme, hop. Jesus. Hop. Maramaty po dlouhý době zase přijde je první, vole. Ne, dobrý. Tak musí někdo konkurovat na masově a... Na masově, tak. Lol, jak jsem spadl do té vody. Já jsem vyskočil z druhé strany. Já tady jdu s Trigonem. Bazének teďka v zimě. To chcete? Utíkej. Já jsem z něčeho nic osmej do pisy. Já jsem šestej. No tak vámo. Jak jsem před... Oh, počkej, jak se plave nahoru? Ne. Jo, už vím. Kam jste, utopím asi. Čím se plave nahoru? No, šikou dolů. Díky. Také základné věci. Ale fakt? Fuh, jsem se malým utopil, dobré. Plavem. To Pepa holub takhle vepředu. Cávo, proč plaveš? Ahoj, kanec. Proč plavu? Protože jsem ve vodě asi. No, že jsi mohl to vzít. Krásno, já jsem pěkně pozadu. Cože jsem mohl? Že jsi tam mohl vzít někudy jinudy. Nevadí, jsem šestej. A tady jsou šipky před náma, tam nás doženete asi. I když někteří už to dávají. Ty jsi za mnou cvikla. Tady sníh asi, tady sníh nemá vliv, co asi? No. Čiže kdyby jsme jeli ty wallride s tím autem, s autem třeba, vole, tak nám to driftuje, vole. Jsem říkal, že jsem vybral dobrý mapy, aby se to dalo dokončit. A tady pak zase za chvilku se to změní na kolo, jak to tak vidím. Změní, no. Já běžím za Pepou, holubem. Ne! Já spadl na konci! On skočil do vody. Tak jdu celý oznova, no. Už jsem sedmej. Jedu. Tour de France jedem. Jo, hochu, tak tohle bude kvalitní kolečko. Chceš jít mnou cykla? Čakajte na mě. No, ty jsi až někde vzadu. No, ještě len před šipkami. Ne, já jsem skočil do vody. Jako, nechci nic říkat, ale abys nebyl DNF? Já jsem bohužel nevěděl, jak se šprintuje s tím bicyklem. Nic jsme to říkali hned. Dvoj, nám zase první. Oh my god. A stejně dáváš vpravo nějakou snabinu, která neubývá. Oh shit. A nějak stejně se podle mě ještě můžeš zrychlit. Ale nevím jak. Lol. Markuzar? Co tady děláš? Tak pova, jedem. Jsem tě nějak dohnal, ne? Co to naboural, vole, do toho? Ta házák je první, no tak to mi vyndej. No tak to je konečná.
Marku, prosím tě, ty vůbec nemáš fyzičku, je vidět, že jsi jenom cukrový papalován. Jsem tě předjel, ty vole. Jak to, že mě dojíždíš? Jsi pomalej, vole. Jedu si. Tak ta mapa je celkem dlouhá. Čo, co to je, kámo? Co to je? Ne, tak to je jak minule, no tak to už neuděláme zas. Tak to je průser, no to po, jak jdeš po tý zdi. Pak jízdí. No kolmo po zdi musíš nějak jet. Jak se... Kamo... Vodin to nějak udělal? Je to normální wallride. Jo? Ne, ale... Ne. Jo, ono to šlape, kámo, ale já hraju na tom sněhu. Ne! Oh, shit. Tak tohle bude. Zdar, smadíku. Za hodinu dojdu. Jo, tak ono to valí, no. Tak ten já, jak jsem dohnal toho cábu, vole? Kámo, tady jsou všichni. No to mer, je, jsem si s vámi. Ale já jsem to dal! Jsem pátej! Let's go! Tak to bylo neskutečný. To jako takhle fakt funguje to kolo normálně v GTAčku? Ne. Ne. A v realitě jako funguje? Jo. Běžná praktika. Ne! Proč mě to hodilo tak daleko? Finished. To je bardal. On už dojel zas? Je zle. Jsem čtvrtej. Vody nespadni, prosím. No, makaj, ne! Já to nemůžu udělat. Jsem tam za každým spadl na tom úzkom. Jedu, běžím, uši. Jako ono by to šlo i doplavat, ale bude to trvat hrozně dlouho. Pojď, skoč tam. To jsi až prdel! Kde jsi šel? Hej ty vole, proč jsem, proč to zahlotám? Seru, cáviku. Ne, Marku! Ty pepego! Ne, nahoru! Nahoru! Ne, Marku! Cavo! Nej! Ne! Ne! Ne, já padám! Já taky! Jo! Jo! Utíkej! Ne! Počkej, vode! Ne! Jo! Utíkej! Počkej, šipku! Nahoru! Jo, jsem tam dřív, Marku. Kámo, jak nás to tam nechtělo pustit po té skále. Pěkně no. Kolikátý jsem byl vůbec? Čtvrtej? Třetí zbyl. Třetí? Počkej, ne. Jo. Vaši, jeďte. Aha, tady někdo stojí. Materiu před tím wallridem. Jo, materiu to lefnu. Clone one. Oh bože. Nevím, jestli jsem to dal. Ale jsou to krásný auto, musíte říct. Jak takovýhle barevný auto. Tak od Fyziho, ty vole. To je klasický Fyzi video. Uvidíš také auto i z policie. Á, Lizatko, tohle se bude jmenovat Fyzi GTA mapa. Ty vole, Maramaty, já ti ty vole, zabiju. FIFA mástře, ty jsi takovej kus. Hoši. Dobrý, dal jsem tohle. Já vás zabiju. Já tež. Já to nedal, jděte do říti. Já jsem to dal jen tak. Fyzikára. Tohle je klasická fyzikára. A vezete tam toho, jak se jmenuje? Zvyklo za mnou? Umiho, vole. Umiho. Ne. Já jsem to přeletěl do prdele. Zvyklo, no, představ si to, že to chci skočit. Proč se mi mohl? Já jsem na ty vzducholodi. Pro co? Já jsem přeletěl na tu vzducholodiš. Já jsem ten checkpoint vzal. Wow, jde mi dopad na zadek. Pepa holub, no, klasický. Ne, stoj. Wow. Do mě strká, kurva. Sám, kurva. Co do čeho strká? Začnu tady zase Pepa holub. Tak karma. Sám ček do mě chtěl tady narazit. Hoši, postupně. Dostal karmičku. Ne, herču, ty... Klidu, Marku, nerozčiluj se. Minule jsme to tady plnili, když byl sníh. Ty vole, jaké to je jednoduché zrazu. A jak padl. Totální clown. Totální fyzikára, vole. Totální clown. Spadne na také jednoduché věci. Je totální clown, vole. Kamu, kdo to se mnou doby naráží pořád? Mupro, vole. Ještě, že jsem to projel, vole. Mupro, jestli mě schodíš. OK, tak teďka jsi zařídil válku. Těch se na face to face, vole. Ne, vole, to ne, face to face, to už začíná teď. Jej, na matak tu padl. Pro. To je fakt hovada, až budeš před checkpointem, tak se nebudu rozmýšlet na nějaký mapě.
To je jasný úplně. Tak to je tu banda bláznou. A jestli něco... MuPro! Cože? Nic, chat, oficiálně MuPro končí. Já jsem na tebe nečekal. Ale pohni! Neboj, to bylo zajištěný, bacha uhni. No tak chod. Já jsem to nedoskočil předtím. Tak já někdo můžem skočit. Já opať. Ne! MuPro, ty jsi takovej dement! MuPro, ty jsi takovej dement! Ty jsi takovej dement! Největší dement, který ho znám, vole! Já to dal samo. Vole, jestli mě to tam akce. Ale kde jsi mě chtěl schodit? No tak ne asi, vole. No, nešlo ti to víc. Ne, protože ty jsi tam jak Pepek a zasek, vole. Dobře jsem se zasek právě. Sorry FIFA Master, plece si nedám. Já jedu po MuProvi, já jedu jenom po MuProvi teď. A jak to chceš udělat, vole, s tím kolem Vaugne? S tím fyzikárou? Ale, to tvoje auto je normálně k smíchu, vole. A to tvoje fyzikára, vole. Doslova k smíchu, vole. Za první nevím, o kom mluvíte. Nějakýho fyzio a Humiho neznám. To je dobře, to je dobře. Je Humi, vole, to je známá ta. Pro kolika tady jsi, prosím tě? No, daleko sebe, před tebou. Jo? Jako já jedu chvilinku za tebou, si myslím. To asi ne. A máš to MuPro, nazdár. Jste ho někdo schodil? Jo, ale. Ale jenom jeden checkpoint, jo? To nevadí vůbec, každý checkpoint se hodí. Jak jsem ho nabral? Tohle je hoši válka. Tady začala válka proti MuProvi. A jak to je najednou jednoduchý, že? Bez toho sněhu. Dostali jsme se dál? Mnohem dál. Já už mám devátý checkpoint, takže jako... Ty vůbec ještě nějak nepředu. Teď jsem druhej, jo. To je kreten! To je krok, teď nebyl! Sabone! Dobrý, tady se vyjdem oba, ale musíš jet, já spěchám po MuProvi. MuPro za tebou, vole. Cože? Jo, za tebou. MuPro za mnou, taky jeď, než tam schodí ty dement. Počkej, kde jak můžu být za ním? Kolikátý jsi sedmej? No. Tak ty jsi mě někdy předjel na respawnu, no. Ježiš, MuPro, tak to mě tak mrzí. To prostě pro tebe, neboj. Pojď, čekám. Teď necouvej. Marku, tak se uhni, ale. Marku, a pojď se mnou, já mám neskutečný plán. Pojď, Marku, rychle. Mám tajný plán, pojď, Marku. Jedu. Je tady tak dlouho bez checkpoint. Tady pak pojď, jo, Marku. Ty vole, to je jasný. Skok. No, tam jak no, stop přeletěl. No. Jo, no, Marku, čekaj, v klidu, nenápadně. A jak se dělí ten kruh jakoby na střed, tak před tím středem musíš vyjet. Tady se nic neděje. MuPro, a kde seš, jako už to dáš? Jo, už jsem za náma. Ty vole, ti ujíždím. No, těžko. Jak tam stojí proti mě vykratení? MuPro, teď my ti ujíždíme, pojď. A už to dojedeš? Když ti neschazuje, pičo! On spadl, tak jedem. On je tak špatný, že spadne sám. Ne, nespadl, vole, oni mě schodili. No spad si, no. Jedem. Co to tu? Vy jste tam mají retardovaný, vole. Najednou MuPro, za nemáš nervíčky. Já jsem to nedal, kámo. Marku, co jsi to? Já jsem ty koule nedal. Vole, uhni. Tak tady jsou pak ještě jednou ty koule, no. Super. Já, tak doufám, že je taky nedám teď. No jasně, že je nedám. MuPro jede, viď? Děláš si prdel. Totální bulldozery. Pánové, tady jsou šipky. No tak vám, ty mám rád. A jsem na 14. Člověk, jeď vole, nebrzdí. Potřebuju taky boost. Ne, nepotřebuju, dobrý, já jsem to projel. Samček, ale je ti jasný, že já ti dám ještě jeden boost. Když jsem ti dal, ne. Dobrý. Doufám, že se tam zaseknete někde vpredu. Jsme se tady zasekli, no. Počkej, ty cvikla jsi za náma. Ne. Ještě cvikla je čtvrtej. A teď čekám na MuPro, už jsem skoro... V půlce jsem. Hej, má na maty, ty vole. Ty vole, ta moja dodávka jak je zlisovaná. Tohle nebylo ideální. Hlavně předejď cviklu. Cože? Vy máte na mě sázky někdo?
To jste asi neměli dělat, když jsem tady hančil Mupra. Jak to dálo, kurva? Ne, ke mně schodí! Radku! Ty parchante! Ale ne, to je dobrý. Já myslím, že mi schodíš, Radku. Tady to nechcete jít jako celý od znova. Hm? Tak já si půjdu. Dobrý. My tady s Maramatem bojujeme o první místo. Vy jste tak přede mnou všichni. Já jsem tam ztratil takových minut. Zkusím ještě dohnat, no ale to už to asi nedám. To jako by na tom sněhu vůbec nešlo tohle. To ne, no. Zkusím je dohnat ještě, zkusím podat co nejlepší výkon, čet, ale... To si děláš prdel. Bohužel to už asi nedám. Maramaty. Tak ten cviklák nás dojel. Ne, namaz. Neboj se, já tam budu za chvíli. Maši, já bych se taky chtěl přidat hrozně k vám, nechcete na mě počkat? Kdybych se na grotte hol, tak bych se dal. Já jsem se to zastavil dementně. Nechcete tam... Nazdar. Nechcete tam na mě počkat, hoši? Ještě ani ne. Makaj. No takže... Takže takovýhle budeme. Na sebe. Ne, Fifo. No jasné, hnusný. dobrý. Já to zkusím hecnout ještě. Třeba je dojedu. Jak vytočil tam na prhu? Cvičil jsem to, vole, tak 20 pokusů, vole. Aha. Teďka jdu full focus, Zoši, abyste věděli, jo, takže byste měli jet, než vás dojedu. Ne, já tam nemůžem zastavit. To nemůžeš, ne. No. Cvikoval, víš? To si děláš, protože jsem to přeskočil. To nerozběhne. Dobrý, jedu. Ty pís! Co jsi to, nechtěl jsi to říct, padl. Doufám, to hnusné ne. Slovo. Ne. Aha, ten Maramat, jak to dokončil? Ne. A celé převíkedovce, do píči. Jsem nikdy neřekl. To říkáš jen ty tady, jsi ten nejsprostější hráč. Jej. Hráč? Co taky? Ne. Tak dělej! Stalo se ti cvikla úplně to samý jako mě? Prete kolesa. Počkej, já to musím vytočit. Wow. Já už jsem to dobrý, právě... Dobrý, projeli jsme to, a nevím jak. Jedu trošku na křivo, ale projeli jsme to. Já jsem to druhý už měl a pak přijel, vole, Maramaty a schodil mě. Ojojojojojojojoj. Maramaty je 10, už to má dokončený, Joši. Jak vám ujel ten Maramaty? On byl před, nebo my jsme na tom, co jsme dělali jako společně, ale... Mu prostě nás to udělal. Cože? Aha, tak já už padám do finishu. Jak jsem vás toho byl všetkých? Cože, ty jsi předběh i Ice-týho? No. Ježiš, tak Ice-tý, to bych se šel normálně pověsit. No, já předbíhám Marka. Cože, Marku schodil, ne? No neboj, on tady už, vole, lítá, vole. A dostal přes prde už. Přes prde. No viděl jsem, jak jsi odletěl, vole. Tvoje bába odletěla. Bohužel cviku nepředjedu, no. Cvikla dokončil. Já jsem se tam zabýval moc dlouho s Muprem. Rozběhni. Aha, tam jsem měl asi jet rychlejc. Jsem dneska ho zpomalil. Jsem rád, že ještě nejsem ani na těch šipkách, co říkal Ice-T. A to říkal před 5 minutama. Ako jak by som jen tam, ako si teraz spadol, keby som tam nepadol, tak možno ešte aj prebehnem prvého. Už to mám. Ach jo, ty vole. To bylo pain, kurva. Padne na trubkách. Já jsem měl být čtvrtý, já jsem Maramatyho schodil na té poslední šipce. Teda Maramatyho, na mase. Na mase. Tak ten na mase, jak ví, pokud půjdeme face to face. Já jsem ho tam sejmul. Ale to bylo za účelem toho, abych byl třetí. Na mas, v klidu. No. Sábo, ty už to dojel? Jo. To je škoda. Nie, ještě ho můžeš stihnout. On tě fejkuje. Kurde. Stihnu Marka. Dobehni ho. Koliká to je? Šestý. Tak jsem dvě místa za ním. Pohodě, to stíháš. Jo, Sábo, teď je rekem šipná. Nevím, či dva checkpointy je pre tebou. Polej, Sábo. Toho dobehneš. Musím tady spát jednou, no. Aha. Jak už to vím, no. Maramaty tam taky právě spadnu, proto jsem mu předjel a on mě pak předjel na těch šipkách. Tady to musíš zatočit, no. Kurník. No takhle ne. Zpomalováky posraný, dělejte, uhněte.
Tam nesmíš zastavit, Cábo. Hele, šipky, jsem tady, Cábo, jdu po tobě. Jo? Jo? Kde seš? Tě tady nevidím, jsi někde daleko. Ne, už jsem blízko, už tě cítím. Až od výtahu. Špatně, Cábo. Ať spadne, hlavně ať spadne. Musíš to zatočit hned na tu šipku. A ten dává takového vyšil. Jo, no. K nám jsi byl přede mnou celou dobu, vole. Já jsem na vás schodil těsně před cílem, takže... A jak to mám zahnout asi? No, musíš dřív zatočit. Tak já jsem tam len vyšel hen tak rovno a potom jsem to neotočil. Víš, to bylo úplně jednoduchý. No, ale to je tam dvakrát. A to druhý je, jak si těší. Jo? Mhm. Lebo to je doprava. Jo. Nesmí se tam zastavit vůbec. Myslíte si, že to auto vydává nějaký zvuk? Však keď ho máš jen tak dochrma, ne? Mám ho trošku nakřivo, viď? Jo, mám taky nakřivo. A jsi? Nazdar. Jo, dobrý. Tam plný choď, plný. Úplně stejně jak to, jak tamto. No vidíš, já už jsem si dobrý. Rovně, nesmí zastavit. Kámo, ale já jsem křivo. Já jsem taky nakřivo. No dobrý, a plnej. Plnej rovně. Tam už je cílen? Jo. Ty debile! A tam se dá toho, tam je zpomalovák dole. Jak ho tam vykotil. Jo, já přesně vím, co má Cábo v plánu. V klidu, já už jedu do cíle. Ty kokosko, zasraná vole, mubrovská vole. Ne. Dá se to kurva čítnout? Tam tohle ne. No nic. Marku, asi jedem do cíle, ne? Já jsem před tebou, ty pepego! LOL! Marku, zastav, no. Vole. Marku, zastav. To je hajzo. Marku, tak tohle spořbil. Ty, ale jak tohle jsem, přátelství, jak jsem zastavil. Tohle přátelství spořbil. Příště už tam nečekám. Příště tě schodím. A je bylo, ale víš co, říkal jsem si, bude taky kamarád jako já, že jsem mu neschodil. Tady se to potvrdilo, no. Vy jste to dojeli, jo. Děkujeme. Ale vole, ty jsi mi hrál už několik mám, vole, já ne, vole. Děkujeme.